Dobré odpoledne, respektive dneska v 19 hodin spíše krásný večer. Nerada přerušuju úžasnou klavírní skladbu, trošku jsme změnili ten úvodní repertoár, ale je na čase přivítat vás u webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Někteří z vás pravděpodobně už budou naše webináře znát, protože právě ty pro předškolní a prvostupňové vzdělávání patří mezi vůbec nejnavštěvovanější. Vítám Janu Pluhářovou a Andreu Tláskalovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte na úvod stručné představení. Andrea Tláskalová působí jako výchovná poradkyně na základní škole. Věnujete se logicky, když tu dneska jste, také tandemové výuce, speciální pedagogice, spolupracujete třeba s Člověkem v tísni anebo se vzdělávacím centrem Tereza. Něco byste ještě doplnila? Nebo je to v pořádku pro úvod? Určitě je to v pořádku, ráda chodím ven, bádám s dětmi a celkově mám ráda pestrou výuku. Máte ráda výuku a také jste autorkou knihy, a to konkrétně 123 typů pro výuku, která baví děti i učitele, tedy možná inspirace i pro dnešní posluchače. Navážu Janu Pluhařovou. Dobrý den. Působíte, dobrý den, jako učitelka na základní škole, také se věnujete tandemové výuce, také určitě spolupracujete i na dalších projektech a možná mělo hned v úvodu zaznít, že jste autorkou knihy, tentokrát určené přímo dětem. Mě to velmi zaujalo, je to knížka Cesta psa barona za domovem. Určitě v budoucích letech ráda dceři pořídím. Doplnila byste i vy něco dalšího konkrétního, ještě kromě toho, že jste i mentorkou? Určitě jsem mentorka na naší škole a jsem lektorka kritického myšlení. Tak, to možná k doplnění a kniha úplně jednoduše je zpracovaná na chráněné krajinné oblasti a Národní parky České republiky. Děkuju moc. Právě jsem se vrátila z Krkonoš, tedy rozhodně dobrá inspirace. Pro dnešní webinář, co vás vedlo dohromady, tedy do toho tandemu? Já předpokládám, že se tandemové výuce, párové výuce věnujete delší dobu společně. Jak to vzniklo, ta spolupráce? My jsme se vlastně původně vůbec neznali, vůbec jsme nevěděli jedna o druhé a svedl nás právě projekt SIPO spolu, protože jsme každá vlastně členkou oblastního nebo krajského kabinetu. Já za oblast Domažlicko a Andrejka za oblast Lhokycansko. Možná, Andrejko, jestli doplníš? No, já jenom doplním, že vlastně v rámci kabinetu byla poptávka, co bychom mohli nabídnout, s čím máme zkušenosti, a my už jsme takhle s Janou jednou lektorovali právě tandemovou výuku, se kterou máme zkušenosti. A vlastně když jsem byla dotázána, jestli bych jako se připojila a udělala tady tu tandemovou výuku jako webinář, tak si myslím, že je právě fajn to udělat ve dvojici, protože to je ten tandem. Výborně, také si to myslím. A když jsme u tandemové výuky, jak si v České republice stojíme? Je to obvyklá praxe nebo si myslíte, že je co zlepšovat, třeba i ve srovnání se zahraničím? Já si myslím, že to ještě stále není úplně obvyklé, že i když už je podpora a je podpora třeba u nás na škole, využíváme šablony pro tandemovou výuku, jsou školy, které využívají různé podpory, že to pomáháme školám k úspěchu nebo tak dál, tak přesto si myslím, že tandemová výuka má své nesporné výhody, o kterých se budeme bavit, má i svá úskalí a že zatím v tom povědomí, v té bublině třeba možný jako ano, ale obecně si myslím, že to ještě pořád není tak rozvinuto, jak by mohlo být. Ostatně i proto jsme dneska tady za projekt SIPO a poprosím Janu Pluhařovou, jestli vás doplní. Jenom trošku možná tady u nás na tom Domažlicku, vím, že se s tím kolegyně začínají taky setkávat, rozjíždí se. Naše škola, přímo Staňkovská škola, byla jednou z podpořených škol projektu Pomáháme školám k úspěchu, ale už jsme měli příležitosti i spoustu příležitostí, teda i než jsme vstoupili do tohohle projektu, a o tom budeme potom mluvit dál. Máme to připravené i v prezentaci, protože ty náměty určitě jsou a jsou možnosti, jak k tandemové výuce přilbnout.
Výborně, pojďme tedy na to. I dnes máme hojnou účast, co se návštěvnosti právě webináře projektu SIPO pro předškolní a prvostupňové vzdělávání týká. Poprosím o nasdílení prezentace a za Národní pedagogický institut České republiky a právě konkrétně projekt SIPO. Děkuji, že jste si obě v tandemu udělali čas dnešní podvečer a pojďme do toho již konkrétně. Takže já si dovolím možná začít. Už říkala Andrejka, že jsme byli osloveni projektem k tandemové výuce, tak úplně jednoduše a úplně základ je model, který jsem vybrala od autorů výše zmíněných, který rozlišuje 6 takových základních modelů výuky v týmu. Je to tradiční výuka, kdy oba učitelé nějakým způsobem spolupracují na ty prezentaci učiva, jakýmkoliv způsobem. Pak je to spolupráce během výuky, kdy oba kolegové vyučují před žáky, diskutují o probraném tématu. Tady se krásně hodí modelování výuky, které si nemůžeme dovolit, pokud jsme v hodině sami. Pokud tam jsme s kolegou, bezvadně se dá modelovat, ukazovat, co vlastně žáci mají dělat. Na tom prvním stupni ideální vstup. Pak tady je doplňková neboli podpůrná výuka, kdy je jeden učitel zodpovědný za obsah a průběh výuky a druhý učitel jakoby asistuje a pomáhá realizovat ty aktivity. Rozdíl mezi asistentem a učitelem je právě ta tandemová výuka, kde by měly být prioritně zastoupeni oba učitelé, oba vzdělaní jedinci, kteří teda do té výuky jdou. Pak je to paralelní výuka. Je to výuka, která probíhá vlastně, může být ve dvou paralelních třídách, ve dvou skupinách. Každý z těch učitelů tady zodpovídá za tu výuku jedné skupiny. Rozdíl mezi paralelníma třídama a klasickýma je, že tady se učitelé vlastně společně domluví a společně tu výuku připraví. Pak ji každý z vás otučí a pak se opět sejdou k tomu, aby svoji výuku reflektovali. Je to takový ten učící se moment v té tandemové výuce. Diferencující výuka. Tady učitelé pracují s více skupinami, ale v téže třídě. A jsou tam žáci, kteří probírané látce porozuměli a i žáci, kteří ještě tápou, který potřebují ještě procvičovat. Je to takový ten model, kde dáváme příležitost pro individuální tempo jednotlivých žáků a zase tím, že jsme tam ve výuce dvě, nemusí jeden učitel stihnout všechno a zároveň může podpořit daleko větší objem žáků. A pak je to monitorující učitel, zase jeden učitel vede výuku, druhý učitel sleduje chování, míru porozumění žáků, může okamžitě přispět. Obyčejně děti reflektují tandemovou výuku jako výuku, kde okamžitě mají reakci učitele, kde mohou získat toho učitele pro sebe daleko častěji než v klasické výuce. Možná takovým tím základním problémem, který je nebo který brání prozatím některým učitelům věnovat se tandemové výuce, je nějaké možná ohrožení z toho, že do výuky vstupuje druhý učitel, naprosto rovnocenný učitel a jak to dopadne, sladíme se, bude mi něco vyčítat, takže ta obava tam může zpočátku být, než zjistíme ty kvality. Takže z toho modelu, který představila Jana, vlastně vychází to, kdo s kým učí. Já mám zkušenost se začínajícím učitelem a kmenovým učitelem. Já na odlehčení uvedu, že jsem si založila dlouhodobý projekt poroči svého kolegu. Mám 3 dcery a 2 dcery učí už u nás na škole, takže tam zrovna třeba teď Kačka, která končí 5. ročník, učí u nás, tak mě pomáhala a vlastně jeli jsme v tandemové výuce u třeťáčků, když jsme používali tablety. A vlastně na to, abych 25 třeťáčků zvládla do toho zapojit, abychom zvládli je všechny oběhnout, tak tady to bylo úplně úžasné. K tomu pro ní bylo vlastně zajímavé ode mě, jak jsem se třídou pracovala,
jak jsme si dopředu řekli, i jak ve třídě mám posazené žáky, ke komu budeme potřebovat víc chodit. A potom, když už se probírala vlastně ta výuka a už to probíhalo, tak zase já jsem byla ta, která víc to vedla a ona teda sledovala ty situace a společně jsme je řešili. Takže to si myslím, že je pro všechny začínající učitele, pokud si sednou s kmenovým učitelem, což je určitě důležité, pokud tam není, já se musím přiznat, jako jsem se nechovala jako matka dcera, pochopitelně, jsme to opravdu, jako ona by se ani nenechala a ani by to nebylo vhodné před těmi dětmi, i když oni už jí znají z táboru a z toho všeho, tak ale je tam potřeba nastavit, jak říkala Jana, ten rovnocenný vztah a domluvit se předem, co kdo bude dělat. Tak další, jsou to dva zkušení učitelé, tady bylo výborné, když jsme začínali vůbec se šablonami, tak na prvním stupni, když jsme si sedli s kolegyní, naštěstí i v kabinetě, a šli jsme do toho, že jsme učili stejný ročník a vlastně na tu zkoušku, jak to vůbec bude vypadat, jak to dáme dohromady, tak tady u mě určitě to, že jsme si mohli vybrat, s kým půjdeme, že jsme si rozuměli, tak to bylo přínosné pro ten zpočátku ostych, jak o něm mluvila Jana. Budu tam mít někoho cizího, jak ona to bude koukat, jak já budu, už jsme se znali, bylo to lepší. Při přípravě je důležité, abychom spolu vycházeli, jak jsem říkala, abychom byli sladění, abychom byli otevření a souhra je důležitá, protože ji pochopitelně poznají i žáci a není určitě vhodné, abychom mezi sebou tam měli nějaké rozmíšky, i když i tak se může stát, že máme na nějakou situaci jiný pohled. Ale v rámci toho našeho společného cíle prostě se upozadíme a zvládneme to vyřešit tak, aby v té třídě panovala shoda. Jako určitě si musíme uvědomit, že kdo tam je v té třídě, podstatní jsou ti žáci a to, jak my si dopředu naplánujeme a jak si to rozvrhneme, tak tam je obrovský kus práce, který od nás musíme odvést. Přesto ale je tam 25 dětiček, takže můžou a vyskytnou se situace, na které úplně připravené nejsme, které spolu v rámci té hodiny zvládneme vyřešit a následně dořešit. A i v rámci těch dvou zkušených učitelů pro mě bylo velmi zajímavé, když jsem měla pátou třídu a na matematiku a byla potom se mnou v tandemu kolegyně druhostupňová, která je potom přebírala do šesté třídy a vlastně viděla, že nehrajeme si, že si hrajeme, ale jak pracujeme a jak pracují ty děti s chutí. To je, protože na tom druhém stupni třeba už to tak nezažívá. Takže pro ní to bylo opravdu hodně důležité a pro mě zase, že jsme si taky spolu jako lepší porozuměli i do budoucna, i když jsme se znali. Ale to, že jsme byli spolu v té třídě při té matematice a viděla, jak ty děti pracují, tak to bylo hodně důležité. A když se učitelé rozhodují, je to, chceme propojit dva předměty, to si myslím kor na druhém stupni, ale i my na prvním stupni se nám to může, pokud budu, já bych třeba úplně do hudební výchovy nechtěla, ale pokud budu mít kolegyni, která to oživí a právě ten její vklad do toho bude přínosný, tak hned jí beru pochopitelně. Chci si vyzkoušet týmovou výuku. Myslím si, že ty výhody, které tam jsou, musí a převažují nad těmi nevýhodami, ale jsou lidé, kteří si to potřebují nejdřív vyzkoušet. A chci se naučit novou metodu, o tom asi víme všichni, proč mluvíme, a stejně tak badatelskou hodinu. A tam je právě i ta výhoda v tom, co mluvila Jana, že já si můžu ty děti rozdělit, můžu vidět, kdo co zvládne sám a můžu individuálně podporovat na té úrovni, na které jsou. Je určitě důležité si promyslet úplně ze začátku, jak budeme pracovat. Na první schůzce je podstatné, aby ti dva, kteří společně budou spolupracovat dál, si řekli, co vlastně od té spolupráce očekávají. Je to vlastně to, co říkala teďka Andrejka, těch několik bodů, které jmenovala, proč vlastně se chceme do té tandemové výuky vrhnout. Další podstatná záležitost je, kolik času jsme ochotní činnosti věnovat. Nebudeme zastírat, že to je takové to trošku negativní, je to ten negativní prostředek, který tam v té tandemové výuce máme. Určitě to zabere daleko více času, než když si budeme hodinu připravovat sami. Ale hodiny většinou potom jsou kvalitnější a dávají nám mnohem více pro takový ten seberozvoj. Je důležité se domluvit ze zkušenosti vím formu a podobu spolupráce.
V momentě, kdy jsme se s kolegyní rozhodli pro tandemovou výuku, tak jsme si nastavili, kdy se budeme setkávat. Předešli jsme tam takovému tomu, co zažíváme určitě běžně, řekneme si to zítra, zítra nám to nevyjde, no tak možná teda na večer zkusíme si zavolat, co se bude dít. Takže jsem brzo zjistila, že je třeba opravdu fixně si dát do rozvrhu datum, já nevím, dejme tomu každý pátek, budeme se setkávat po vyučování, budeme tomu věnovat, dejme tomu hodinu a půl. Pak je dobrý si domluvit, jestli je pro nás bezpečné nahrávat třeba tu hodinu. Ono je to hodně důležité potom v té reflektivní části, kdy se bavíme o tom, co jsme viděli, čeho jsme si všimli v té hodině. Takže nahrávky jsme velice brzo začali pořizovat také v té tandemové výuce, s tím, že jsme se museli ale ubezpečit, pro koho budou ty nahrávky fungovat, že teda nebudou nikde veřejně viset, někde na webu, ale že skutečně budou sloužit pouze k té naší reflexi hodin. A pak jsme si ještě domluvili návštěvy v hodinách, protože bylo pro nás pro obě podstatné, abychom věděli, jak se chovají ty děti, pokud tam nejsme, nebo jenom sedíme vzadu, nefungujeme zatím jako tandemový učitel, a vůbec poznali ty děti. I poznali kolegyni, jak kolegyně učí, jak má ty děti nastavené. Na tom prvním stupni je tam možná to riziko, které všechny znáte, kdo učíte na prvním stupni, že si ty děti jakoby vychováváme podle sebe a každá z nás je trošičku jiná. A my tam nechceme do té třídy přijít a naprosto předělat tu výuku, ale chceme ji podpořit. Důležitý je i režim spolupráce, intenzita schůzek, kde se budeme scházet, kolik času tomu budeme věnovat. A domluva rolí. Takže takové ty momenty, kdy si říkáme, jednou půjdu já k tobě, po druhý půjdeš ty ke mně na tandemovou výuku. Obvykle to úplně jako nefunguje, pokud nemáme paralelní třídy. Takže v současné době já chodím na tandemovou výuku do druhých tříd. Moje kmenová třída je čtvrtá. Do druhých tříd chodím pravidelně. A jednou za čas mě osloví kolegyně z páté třídy, začínající paní učitelka, moje bývalá žačka, mimochodem taky si vychovávám své učitele. A zajdu se podívat do páté třídy, případně i do třetí třídy. Dělám to samozřejmě v době, kdy mám volnou hodinu, abych tam mohla vplout, aby jsme byli schopni zajistit rozvrh. Ale jak jsem mluvila o té druhé třídě, tak tam mám už stabilně do rozvrhu dané, máme dané 2 hodiny týdně v jedné třídě, jednou za 14 dní a v druhé paralelce zase jednou za 14 dní, takže se kryjeme. Já tam mám dané 2 hodiny, mám to započtané v úvazku. Tak to my nemáme ještě. A určitě, ale je to výhoda, co je, že si teda můžeme, domluvíme se, kdo, kde máme okno, s kým bychom si to mohli vyměnit a potom už na to můžeme pracovat. Takže, jak říkala Jana, samozřejmě je to náročné na čas, ale ten smysl, který nám tandemová výuka může poskytnout, pokud budeme mít parťáka, se kterým si budeme rozumět a se kterým se budeme navzájem podporovat a tím budeme podporovat i ty děti, tak ta energie, kterou do toho vložíme, se nám vrátí. Už z toho dobrého pocitu nebudeme z té hodiny unavené, budeme nabité, pokud se tam nestane něco extrémně výjimečného, ale i tak se to ve dvou asi lépe zvládne. Je to vzájemné učení, využijeme potenciál toho, v čem my jsme dobří, v čem, jako kde jsou naše kvality a je fajn, pokud se můžeme doplňovat s tím kolegou. Pokud se dokážeme i upozornit na to, že tady třeba úplně nám to nevyšlo, ale tady musím říct, že jsme s tím měli problém, že jsme si jako nechtěli úplně říkat, že třeba se nám to jeví jinak, ale ono je to taky z toho samozřejmě, že víme, že máme ve třídě každé dítě jiné, každému dítěti by vyhovoval trošku jiný přístup, takže to, že i pro ty děti to může být fajn, protože pokud jsme ne extrémně jiné, to by ty děti asi z toho měly jako velký chaos, ale můžeme vyhovovat ten náš výklad a ten náš přístup těm dětem trošku jinak. Ohledání jiných metod a forem učení. To jsme také využili, protože kolegyně jsem brala právě i do badatelských hodin, a kde jsem teda samozřejmě více vedla,
i když při bádání potom už si vedou tu hodinu děti, ale i to bylo pro ně jako hodně důležité, aby si uvědomili, že tu aktivitu na těch dětech opravdu můžeme přenechat a že se ta hodina nerozpadne. Co tím získáme? Zefektivnění vyučovacích hodin a reakce na specifické individuální potřeby žáků, to je to, o čem mluvila Jana. Jako mně se to, zvlášť v té matematice, i s tou kolegyní druhostupňovou, tak i tam vlastně ona už viděla, jaké mám ty děti ve třídě, které ona potom dostane. Jak se věnuje individuálně těm dětem, kteří potřebují větší podporu. Které děti už jedou rychleji, se kterými třeba ona si tam víc na ně mohla se okouknout, zjistit, co a jak půjde a i na co reagují ty děti slabší, jako co jim pomohlo. Pomáhá to vylepšovat, posouvat dál styl výuky, tak aby vyhovoval nejvíce žákům. Je to ta typologie osobnosti, ale samozřejmě, že dětí tam je mnohem víc typů než my dvě učitelky, ale přesto už je to pro ně příjemnější, pokud ale my se dokážeme vyladit a pokud to na ty děti nehrneme jako naprosto různě a pokud nemáme potřebu, což by určitě nemělo být v tandemové výuce, převálcovat jedna kolegyni druhou. To by asi nevyhovovalo nikomu. A podpora pedagogického rozvoje začínajících učitelů, o tom se teď hodně mluví, dává se na to důraz, takže pokud se můžou podívat a jet tandem se zavádějícím učitelem, je to určitě přínosné, pokud ale se můžou během těch prvních roků jet tandem s více kolegy, tak je to taky pro ně přínosné. Já ještě možná jsme zapomněli, teď mi teprve napadlo, že tam mohly už vystat nějaké otázky. Tak samozřejmě... Nejsou, Janí, já se dívám. Jo, protože jsme ani neřekli, že můžou napsat. Ale oni, možná paní, teďka... oni paní učitelky už zdravili, tak oni ví. Mm-hmm. Takže určitě, pokud máte nějaké otázky během toho našeho povídání, během té naší prezentace, nebojte se psát do chatu. Andrejka má za úkol hlídat... protože já mám za úkol prezentaci a určitě pokud něco zvládneme, tak bychom na závěr se pokusili odpovědět. Ano, rozdělili jsme si role. Tak, jako správné tandemové učitelky. Takže přínosy pro žáky. Jsou to vhodné výukové strategie. My se učíme nějakým způsobem dětem modelovat podmínky, říkat jim, co vlastně od nich očekáváme, sdělovat jim cíle výuky, bavíme se o tom, jaké strategie mohou zvolit pro to, aby došli k těm cílům výuky. Více komunikačního prostoru pro každého žáka. Já už jsem hovořila o tom, jak to mají s učiteli, protože na prvním stupni zase určitě víte, určitě se setkáváte dnes a denně s tím, že žáci chtějí mluvit s učitelem, oni mu chtějí sdílet, oni chtějí ukázat své úspěchy, oni se chtějí ale podělit i o to, co jim nejde a potřebují hledat řešení. Tak tady ten prostor je samozřejmě daleko vyšší. V dnešní době už i o to, že u nás třeba už máme opravdu v každé třídě i asistenty a i ten asistent během té naší tandemové výuky samozřejmě funguje, není, že by odešel pryč. Modelování náročných situací, o tom jsem hovořila. U nás se to hodně setkává, to modelování s pochopením, zejména chceme-li zavádět právě třeba některé z metod kritického myšlení, které pro děti zpočátku nemusí být hned čitelné, tak vlastně my si vyzkoušíme s paní učitelkou v tandemu tu práci očima žáků. Takže my vlastně hovoříme jako žáci a žáci potom napodobují takový to prapůvodní napodobování, kterým se vlastně všechny děti učí. Diferencovaná výuka, o té už jsem hovořila, takže tady je prostor pro slabší děti, pro děti, které už potřebují naopak zase podněty pro jejich další rozvoj. A je tam velký prostor pro metody, které by jeden učitel zvládal jen s obtížemi. A to je právě ta badatelská hodina, protože vy, co máte zkušenosti s badatelstvím, tak víte, že učitel se těžko rozkouskuje na kousky a tím, jak si tam vlastně to tempo v té badatelské hodině vedou ty žáci nebo ta skupina vlastně sama, tak je tam opravdu fajn, když je tam několik uší a několik očí. A kooperativní výuka, kde může být samozřejmě i trošičku ruch.
A pro děti, to, co oni reflektují, jaké to je, když jsme tady na vás dvě, tak je to hrozná legrace, my si vlastně hrajeme, je to pro nás zajímavé, hned nás slyšíte a to, co taky neopomenou říct, a paní učitelka je na nás hodnější, když jste tady. Protože samozřejmě to vyžaduje nějakou kooperaci mezi námi dvěma a ten moment, není to hodnější, ale spíš bych řekla otevřenější a víc vyklidněná. Protože paní učitelka, se kterou v tandemu učím, paní učitelky, tak většinou reflektují, že pokud zkouší novou činnost, o kterých jsem mluvila, že je ideální ta tandemová výuka k vyzkoušení něčeho nového, že se cítí bezpečně, protože ví, když to se někde zadrhnou, že je tam ten druhý učitel, ten jejich tandem. Co je vlastně tandemová výuka? Úplně jednoduchá, nejjednodušší formulace je to spolupráce dvou či více učitelů při přípravě, realizaci a následné reflexi té společné výukové lekce. Kdysi dávno, když jsem pracovala zase v nějakém jiném projektu, kde jsme začínali se bavit o kontinuu, kdy jsme začali se bavit o cílích výuky, tak jsme si říkali, že to jsou tři S. Společné plánování, společná realizace a společná reflexe, která by neměla v žádné tandemové výuce rozhodně chybět. Moc dobře vím, že v rámci jakési úspory času, v rámci nedostatku času i možná v rámci únavy, tak velice často v tandemové výuce dochází ke společnému plánování, následné realizaci a dost často bohužel se řekne, no tak ta reflexe, no bylo to celkem dobrý a odchází se od toho. Právě ta reflexe je ale pro nás hrozně důležitá, protože to je ten učící se moment. Já musím sama za sebe říct, že se mi úplně nejvíc líbí tandemová výuka, když můžu já jako tandem docházet ke kmenovým učitelkám z paralelních tříd. Máme jakousi triádu, ve které plánujeme, a protože to jsou paní učitelky, které jsou zvyklé spolupracovat právě v těch druhých třídách, tak já vplouvám jeden týden k jedné paní učitelce, druhý týden ke druhé, se stejnou lekcí. Ale když říkám stejnou, myslím stejnou tematicky, protože mezi tím dost často dochází k úpravě. Na základě reakcí dětí v jedné třídě dost často poupravujeme a upřesňujeme tu lekci, to je ten učící se moment, do té druhé třídy. A zároveň nám děti znatelně dávají najevo, že to, co funguje v jedné třídě, vůbec nemusí fungovat ve druhé. Takže pro nás opravdu skvělý moment, jak tu svoji výuku povznést na nějakou vyšší úroveň. Společná příprava u nás funguje tak, že si před tou společnou přípravou stanovíme téma lekce, nějaký cíl, kterýho bychom chtěli dosáhnout, a pošátráme doma v našich knihovničkách a hledáme nějaký zajímavý text, nějaký zajímavý i třeba nelineární text, protože často u maličkých dětí v první třídě vycházíme třeba pouze z obrázků. A nebo se dostáváme k materiálům, které jsme nějakým způsobem už třeba vyhledali a rádi bychom je doplnili, povznesli. To je ta společná příprava. Přesně si stanovíme cíl lekce a my se věnujeme dost často tomu, že říkáme cíl lekce oborového. Velice často děláme právě tandemovou výuku v rámci prvouky, pokud mluvím teda o těch druhých třídách. Pak děláme cíl lekce čtenářský, jaké čtenářské kompetence v tom tedy podtrhujeme. A nezapomínáme na to, abychom si vytvořili cíl lekce slovy žáka. Takový cíl lekce, který následně sdělíme dětem a který chceme, aby dítě pochopilo, případně přeříkalo svými slovy, abychom věděli, že skutečně pochopilo cíl té dané lekce a na kterém potom můžeme stavět dál. Volíme vhodné metody k naplnění cíly pro obě třídy.
Já jsem se napsala to RVCT, kritické myšlení, čtením a psaním ke kritickému myšlení. A snažíme se stavět lekce podle modelu evokace, uvědomění a reflexe i u těch dětí. Stanovujeme si prostředky, ke kterým těch cílů budeme dosahovat. A zároveň tady v té společné přípravě si na základě nějakých rizik, které tam můžou z předchozích zkušeností být, už s tou tandemovou výukou, i na základě našich vlastních zkušeností, které máme s danou metodou, s danou částí té výuky, tak se snažíme rozhodit role tak, aby buď nám to bylo zpočátku příjemné, to znamená, kde se cítíme být jisti, tu část hodiny vedeme my, kde se necítíme být jisti, necháme klidně kolegovi. Ale později přecházíme do té fáze jako já si to teď vyzkouším, protože tě tam mám jako oporu a dáváme si výzvy. To znamená, to, co bych zpočátku nikdy neučila, tak teď je to pro mě výzvou a vím, že tam mám tu oporu, která za mě klidně převezme tu část výuky, pokud zjistím, že se mi to vymyká kontrole a že by to pro ty děti nemuselo být zrovna srozumitelné a pochopitelné. Takže na to je fajn, když jsme tam dvě. A zároveň při té přípravě si říkáme, no a z čeho vlastně poznáme, že ty děti naplnily ten cíl? Máme proto nějaké výstupy, nebo si ta druhá při nějaké fázi bude všímat, jak děti reagují, budeme si někam zapisovat, co říkají o té problematice. Prostě hledáme v té naší přípravě to, podle čeho potom budeme reflektovat, jestli se nám podařilo naplnit ten cíl, případně, co je třeba ještě posílit směrem k naplnění cíle. A tady je to rozdělení úkolu, o které už jsem mluvila. Samozřejmě to nejde během té hodiny, hodiny a půl, co si děláme přípravu, připravit celý ten kolos, celou tu lekci, většinou je to blok dvouhodinový. Takže si rozdělíme práci a to už čeká nás potom doma. Takže někdo staví tabulky, někdo tvoří text, který si potom většinou posíláme mailovou korespondencí, komentujeme tak, aby na další týden jsme byli připraveni. Tak. A reflexe, tam vycházíme z toho, z těch důkazů o učení, takže si řekneme, nakolik jsme se žáky dosáhli cílů hodiny, o co opíráme svůj názor, případně, že máme nějaké žákovské výstupy, což taky není v každé hodině, někde ty výstupy opravdu můžou být ústní. V některých hodinách máme výstup nahraný na kameru, což se nám opravdu osvědčilo, protože tam vychytáme i takové ty drobnosti, které si třeba nemusíme všimnout. Pak si můžeme říct, co žákům pomohlo toho cíle dosáhnout. Tím se zase učíme na nějakou další část. A co jsme tam udělali takové, že je to spíš zamotalo, čili co jim znesnadnilo tu cestu k tomu cíli. Určitě nejdůležitější na tom je, z čeho jsme měli radost i my sami jako učitelé a kde jsme vnímali tu radost u žáků. Dost často na sebe jako na učitele zapomínáme. Takže určitě pokud půjdete do párové výuky nebo tandemové výuky, nezapomeňte si i říct, z čeho jste měli radost vy, co vás potěšilo, co se vám povedlo. Je to důležitá motivace pro další tandemovou výuku. A co z toho plyne na příště? Někdy se skutečně stane, že skončí lekce a my si řekneme, a tohle, co jsme chtěli, tam není. V ten moment je dobrý cílit na to v další části, tak, abychom žáky skutečně posunuli. A z té reflexe hned vychází příprava další a navrhujeme učivo tak, abychom vyvodili další cíle na další týden, na další tedy práci. U nás na základní škole Staňkov jsme začali setkáváním na dobrovolném sdílení. Já jsem hovořila o tom, že jsem zároveň lektorkou kritického myšlení a to si myslím, že byla docela takový prvopočátek nějaké spolupráce, kdy kolegyně si řekly, jo, to nevypadá špatně, to by nemuselo být špatný, tak nám k tomu vždycky řekneš a my to vyzkoušíme.
Začali ke mně chodit na nějaké dobrovolné sdílení, kde jsem jim představila nějaké modely, nějaké metody kritického myšlení a vůbec ten koncept trojfázového modelu učení od evokace přes uvědomění až po reflexi. A děvčata šly do svých tříd a nadšené tou myšlenkou začaly u sebe učit. No ale k čemu došlo? Když chtěli převzít celý ten model, bylo to v obrovské sousto. A ne jednou odcházeli zklamané, no ono to sice tady pěkné u tebe, ale v té třídě to vůbec nefunguje. A to byl takovej vykřičník a možná lákadlo, možná i výzva, tak si to přijď zkusit, že to u nás nejde. A to už je opravdu potom maličký krůček té tandemové výuce. Takže já jsem se několikrát přišla děvčatům do hodiny podívat, ale museli už tam mít tu důvěru, aby mi tam vpustili, aby pochopili, že to není kontrola, že to není hospitace, ale že to je skutečně jenom náslech. Už to je tandemová výuka, protože já už jsem mohla sledovat, co se v té třídě odehrává a už jsem si ohmatávala ty děti, jak které dítě funguje, jak to bude probíhat, když se tam dostanu podruhé. Takže určitě ty náslechy jsou velice potřebné. Pak tam byly ty první neúspěchy, první zklamání, kdy najednou to nefungovalo z nejrůznějších důvodů. Nedali jsme si správný čas, nedali jsme si frekvenci, jak se budeme stýkat, neukotvili jsme to pevně v tom rozvrhu, nerozdělili jsme si role. To jsou věci, se kterými jsme se opravdu potýkali zpočátku, než se ustálil nějaký ten náš harmonogram, který nám vytvářel bezpečné prostředí v té tandemové výuce potom ve třídě. Tady se odehrála ten neznámý pojem párová výuka, co to teda bude, ale zároveň už tam byla ta chuť to zkoušet proti té časové náročnosti, která nás teda tížila velice. Tady přišla někde z hůry jakási pomoc, tak, aby to bylo kvalitní. Tady byla perfektní zkušenost, úplně první tandemovou výuku, ze kterou jsme se setkali, byla v projektu Brána ke vzdělávání. Byly to školní čtenářské kluby pod neziskovou organizací Nová škola. Tady jsme vpluli s kolegyní i z druhého stupně do párové výuky. O tom už mluvila Andrejka, že i to je cenné, protože druhý stupeň trošičku nazírá na tu výuku možná jinak než první stupeň. My máme zase odlišný to než druhý stupeň, takže jsme utvořili takový tandem, vedli jsme tedy čtenářské kluby a navzájem jsme se inspirovali, aniž by to bylo teda nazvané už jako tandemová výuka. Dalším bonusem pro nás bylo dostat se do projektu Spirála, to bylo z Moravského Kvicu, která už se věnovala skutečné kolegiální podpoře. A kde ale pro nás byly velmi zavazující výstupy, které tam samozřejmě musely být, jako v každém projektu, a my jsme museli sakra přemýšlet, co teda budeme dělat, aby to byla skutečná kolegiální podpora. Tam jsme se seznámili s jednotlivými fázemi, ty 3S, ty byly vlastně tady z projektu Spirála. A naučili jsme se řádně i reflektovat. To je to, co říkám, že často opouštíme z nedostatku času. Tak tady se krásně projevilo, proč ta reflexe je důležitá. Když už jsme házeli flintu do žita, že projekty končí a že teda už tam nebude ten prostor, tak jsme v rámci spolupráce se základní školou Kunratice byli osloveni, protože už jsme se znali i z té spirály. Byli jsme osloveni ke spolupráci na projektu České bankovní asociace, takže vidíte, že nejenom všechno je ze školství, tady skutečně teda od České bankovní asociace byl bonus a tady už v téhle době, což je opravdu už dlouho, jsem začala spolupracovat s těmi kolegyněmi, které shodou okolností v současné době mají zase druhou třídu. Takže my jsme si prošli druhou, třetí třídou, pak první, druhou, třetí a teď už jsme zase u druhé třídy.
Takže několikrát už jsme se prostřídali a ještě se nám nepodařilo, abychom jednou jedinkrát používali naprosto stejnou přípravu i po těch letech. Prostě se nám to nějak nedaří, protože cílíme na ty děti, které zrovna máme. Já jsem kolegyně z druhých tříd tenkrát oslovila, protože ten pojem byl ten pojem, teda tandemová výuka, byl pro nás neznámý. Tak oni si dali podmínku. Ano, my do toho s tebou půjdeme, ale ty nám ukážeš tedy ty nové metody, ty nám budeš říkat ty zkušenosti a ukážeš nám, jak na to. Říkám, tady obrovskou výhodou pro mě bylo, že děvčata ve mně měly důvěru a že jsme teda mohli od něčeho se odrazit. Moje podmínky, ale už po těch zkušenostech, byly skutečně pevná doba k plánování, k učení i k reflexi. Tak, Andrejko, jak to bylo u vás? Já hned řeknu, jak to bylo u nás, ale já nevím, že tady máme tři dotazy hned, jak si to zmínila. A ten první si myslím, že zrovna je vhodné hned zmínit, protože tam je, jak řešíte ověřování znalostí, případně hodnocení v rámci tandemové výuky. Jsi tam měla ty dopady na učení, hned se k tomu vlastně už při té přípravě se tomu věnujeme, tak jestli řekneš zkušenost od vás. Řeknu určitě zkušenosti. My máme tandemovou výuku, jak už jsem řekla, jednu za 14 dní, 2 hodiny. V tenhle moment tam preferujeme ten učící se moment a při reflexi zjišťujeme, kde nám to od dětí jakoby odchází to téma, ten cíl. Protože tam jsou určitě někde ještě mezery. Ty potom paní učitelka následně při další hodině prvouky ještě ukotvuje. To znamená, tam si třeba připraví už jenom obyčejnou prezentaci, nebo si povídají o tom. A pak to ověřuje úplně v klasických testech, prověrkách, které se píší ve škole. Přímo při tandemové výuce nehodnotíme a neznámkujeme, protože jsme si řekli, že tam nám půjde hlavně o to, abychom ty děti naučili novým modelům té výuky. Takže tam přímo při těch hodinách určitě nehodnotíme. Nicméně kolegyně reflektují tandemovou výuku jako hele, a oni si toho pamatujou daleko víc, než jsme učili předtím. A já říkám, no určitě. Teď je necháváme, aby si to zažili a necháváme je komunikovat spolu. My jim to nepředkládáme, to učivo, ale necháme je, aby si z toho učiva vzali, co potřebují. Takže informace v hlavách jim zůstává, nebo i vědomosti, daleko víc než při klasické výuce, ale nehodnotíme. V tenhle moment nehodnotíme při té tandemové výuce. Tak a u nás, vlastně já jsem tu cestu za párovou výukou u nás popsala, my jsme zatím nebyli zapojeni a neměli jsme podporu u těch projektů, co říkala Jana, ale já už jsem měla podporu, protože jsem lektorkou, mentorkou, auditorkou pro vzdělávací centrum Tereza, takže v té přírodovědné oblasti jsme dlouho spolupracovali a byli jsme zapojeni do projektu Mistři kolegiální podpory, ale název hrozný teda, ale šlo o kolegiální podporu. A tam vlastně jsme spolupracovali, že byl v tom týmu 1+3 ze školy a potom jsme nabalovali i další školy, takže vlastně i kolegyně z oblasti se už mohly jezdit podívat a pokud jsme chtěli, měli chuť a my jsme si s těmi kolegyněmi sedli, že i proto jsme se už, jak se známe v oblasti, tak jsme se dali dohromady, tak jsme to potom rozšířili i na další školy. V rámci hodnocení vlastně probíhá klasické hodnocení na konci, děti se hodnotí, můžou hodnotit práci ve skupině, já hodně právě v rámci toho badatelství a tak, jak to říkala Jana, jako pro ní bylo výhodou kritické myšlení, které já také dělám, ale lektorka nejsem, ale zase lektoruju badatelství, učení zvenku a tady ty věci, tak tam je ta výhoda. Pokud ten učitel se chce na něco od vás podívat, co normálně nedělá a může to přiznat a není to jako, že tady to je zrovna druhý dotaz. Už jsme zahájili, nebo konstatování, tandemovou výuku, ale vypadá to, že někteří učitelé stále tandem odmítají, chtějí být v hodině sami, je to běh na dlouhou trať. Já s tím určitě musím souhlasit a právě si myslím, že je to v tom, že jako učitel máme v sobě dáno, že my bychom prostě neměli chybovat,
že bychom v té hodině měli všechno zvládnout. A z hospitací, z inspekcí jsme takový ostražití, než nám někdo přijde do třídy, co tam bude povídat. Ve chvíli, kdy máme tu důvěru, ve chvíli, kdy se jdeme podívat na něco, co nás zajímá a chceme spolupracovat na tom, co nás zajímá, a v těch šablonách jde o 10 hodin, takže vlastně tam ten, to rozložení těch sil, jakoby v uvozovkách, kdy nejdřív má ten učitel, který má větší zkušenosti, ať už s tím bádáním nebo s prací s filmem, o které vám si tak můžeme říct, tak potom postupně se to vyrovnává, až si pak ten učitel řekne, že chce teda tady to už zkusit jako víc. A myslím, že tam je takový dobrý odrazový můstek pro to, aby ti učitelé se přestali ostýchat a vlastně spolupracovali. Asi a jsou teda i takové školy, co vím, že třeba to dostanou befelem, kdo s kým, a pokud si jako nesednou, tak to asi není úplně fajn pro nikoho, ani pro ty učitele, ani pro ty děti. A učitel a asistent pedagoga, tak asistentů pedagogů je teď spousta. Mě teď ještě napadlo vlastně, že párová výuka v dnešní době, pokud jsou školy, které mají víc žáků z Ukrajiny, a pokud se podaří, že by tam mohl být učitel, který, ať už třeba paní učitelka z Ukrajiny a klasický učitel, tak i tam ta párová výuka může skvěle zafungovat pro ty děti v té podpoře češtiny, ale i v tom, aby zároveň co nejvíc rozuměli. My nemáme tyhle zatím problémy, ale máme vlastně třeba, my máme zatím 12 dětí na škole, ale ve dvou třídách jsou po 4 a je tam vždycky asistent pedagoga a pro ty učitele je to opravdu ulehčení situace a musím říct, že pro paní asistentky, které ale samozřejmě se věnují, to asistentky pedagoga, ale věnují se těm dětem, které dřív potřebovali, ale pomáhají i tady těm. A myslím, že i pro ně to bylo takové jako povzbuzení, oživení té práce a ten smysl to tam mělo pro všechny. Potom je tady, asi se nedají vyučovat tandemově všechny předměty. Já myslím, že to hodně záleží na těch, že asi jo, asi by se dalo. Já třeba, když bych měla hudební výchovu a protože bych nerada obtěžovala děti nějak výrazným zpěvem, tak bych byla moc ráda, kdyby tam byla paní učitelka, která by to vzala za mě, která by zahrála. V tělocviku, když se budou dávat, jakože je 25 dětí, já už tady dlouho jsem tělocvik neučila, ale jako byla bych ráda, kdyby mi tam někdo pomohl s dopomocí se vším. Ale záleží to určitě, když budou jako mít nějaké volnější hry, tak nebudu někoho potřebovat, ale pokud budu chtít dávat pomoc a podporu, tak určitě se mi učitel bude hodit i tam. Takže si myslím, že tady to záleží na té efektivitě hodiny, na tom, co je tím mým cílem. Jestli je mým cílem podívat se na tu výuku, tak se může přijít podívat kolega kdykoliv, ale už tam máme nějaké své role a nějaké to rozvrstvení. A potom tady máme samozřejmě dotazy lidně dál. Já jenom tady dám ještě, jestli se dá realizovat tandemová výuka i v malotřídní ZŠ, tak s tím já teda zkušenosti nemám, ani jak to vidíš ty, ale asi pokud jsou lidi, tak by to bylo... Já si myslím, že tandemová výuka jde všude, protože učíme. Jakmile jdeme do toho procesu učení a chceme tam s někým mít, ale teď opravdu říkám chceme, protože to je to, co si Andrejko říkala ty, v momentě, kdy nás někdo jakoby do toho natlačí, tak už tam jdeme z nechutí, to známe všichni. Když je něco povinně, tak se nám do toho nechce. Já tady opravdu zdůrazním jednu důležitou věc. Do tandemu bych měla jít s někým, s kým chci, s kým si rozumím a s kým jsem schopná spolupracovat. Protože pak to často zabíhá k tomu, že to není ten tandem v pravým slova smyslu, ale je to ty to připrav dneska, já to připravím příště. Jo, snažíme se o tandem, ale není to ten tandem v pravým slova smyslu, abychom se z něho učili i my jako učitele. Nejenom přínos pro děti, ale i přínos pro učitele. A v malotřídkách si dokážu představit velice dobře tandem, protože tam to směřuje hodně k té diferencované výuce, o které jsem mluvila. A na to ale navazuje náš další dotaz, který tam vyskočil, ale krásně nám to navazuje. Nevím, zda tomu rozumím správně. Dva učitelé v jedné třídě, tak ten jeden musí mít volnou hodinu nebo místo něho učí někdo jiný.
To je, jak říkala Jana, že má teda rovnou 2 hodiny, vlastně, kdy se tomu věnuje, což je úplně skvělé, to u nás není. A já mám teda volnou hodinu, když mám. Mám výchovného poradce, takže tam teda okýnka mám pro to, kdy teda můžu. Nebo jsou to potom ty konečné hodiny, 5., která už jako, že jo, víme všechny, jaké jsou výhody a nevýhody 5. hodiny. A nebo si hodiny měníme a využíváme, my třeba máme úžasnou asistentku pedagoga, naší dlouholetou kolegyni, která už je v důchodu a která vím, že prostě co tam potřebuji s dětmi udělat v rámci přírodovědy, tak jako skvěle zastoupí. Takže potom to děláme i tímto způsobem, ale pokud to jde, jako to mají ve Staňkově, tak je to určitě výhodné. Velkou výhodou je, když je tomu nakloněný ředitel nebo paní ředitelka školy, protože v ten moment se opravdu hledají skulinky, jak to podpořit. A pokud chcete tandemovou výuku do své školy dostat, pak není nikde napsáno, že musíte chodit pravidelně každý týden někam na párovou nebo tandemovou výuku. Jděte tam jednou za čas. A pokud tomu je nakloněné vedení školy, tak věřím tomu, že tu hodinu dvě vysupluje za vás, aby vy jste mohli jít na ten tandem. Je to hodně o domluvě. Mně se ještě opravdu nestalo, abych šla za vedením a řekla, já bych potřebovala, nebo rádi bychom udělali tandemovou výuku ve třídě, ve třetí, u třeťáků, ale druhou hodinu, první hodinu mám volno, potřebujeme 2 hodinovku, 2 hodinu už učím, není problém, vysuplujeme ti na tandem. Určitě, ale je důležité, aby to vedení školy zvládlo tak, že tím nezatíží jiného kolegu, který tandemu určitě nezíská tím pádem kladný vztah, když by musela dělat za nás. Takže to už opravdu je o tom, jaké je klima té školy, jaké mají vizi a jak to mezi tím se dá zvládnout. U nás jako skvěle fungují i paní vychovatelky sdruženy, které i u nás byly právě v rámci toho projektu té kolegiální podpory zapojené a vlastně spolupracovali a i tu družinu rozjeli v rámci badatelství dál. Jo. Takže tam to šlo a vím, že na školách, nebo tam, kde jsou školy, kde můžou docházet studenti na praxe, tak jako tam se to taky jako daří lepší. A dokonce vím o škole, kde si rodiče platí fond a z toho fondu pan ředitel je schopný zafinancovat, že si na začátku řeknou, že budou mít 6 hodin, že na 6 hodin poskytne té paní učitelce třídní kmenové druhého učitele a oni si tam rozhodí, kdy, jo. Jako, a zase jiná třída dostane další hodiny. Takže tam má prostě člověka, se kterým, jakoby v úvazku navíc, prostě jeden úvazek, který tímto způsobem prostě používají, což je teda úplně za mě báječné, ale u nás to zatím takhle není. Tak, Janí, můžeme dál. Hlídám přitom čas, 19:53. My jsme tady nakonec vlastně nebo předkonec dali ještě další jako nástin, pokud znáte projekt Jednoho světa na školách, kde jsou filmy, které se pouští výuce, tak je to projekt, který je vhodný pro tandemovou výuku. Ten příběh mojí rodiny je vyloženě zaměřen na první stupeň, jsou příběh mojí rodiny 1, 2, já jsem byla u pilotování obou a přibližuje to dětem nedávnou minulost, rodinné příběhy, což je fajn, že my se bavíme o někom jiném, ale můžeme tím pomoct dětem vyřešit nebo podívat se i na problémy, třeba které můžou je trápit. A právě to, že tam budou 2 učitelé, kteří mají nějaké zkušenosti a většinou ta práce s filmem je založena na metodách kritického myšlení, který se promítá do těch filmů, tak vlastně my si můžeme rozdělit s dětmi i ty role, že většinou po tom filmu udělá se, zvládnou se emoce, to je vždycky po tom filmu důležité, ale potom se děti můžou rozdělit na 2 týmy nebo navíc, které mají za úkol vžít se do situace jednoho nebo vžít se do situace druhého a z těch situací si to probrat v té skupince, kde už jim může pomáhat ten učitel a potom to vlastně vyříkávat si navzájem. Pokud je to učitel mladší a starší, tak zase už tam může dát ten svůj pohled. Často jsou tam filmy o babička, dědeček, tatínek, jako samozřejmě. Ale pokud teda já vím, že bych tam měla tu kolegyni, tu Marcelku, která už jako je dávno v důchodu, tak vím, že to obohatí tím svým pohledem na tu věc.
Janí, můžeme dál, abychom to stihli. Tady například, kdybyste se chtěli na to podívat, tak Jan a Josefína, to jsou dvojčata. Janovi je 11 let, je nadprůměrně inteligentní, nebo dvojčata. Ta Josefína je 13 letá, ale mají prohozeno, kdo jak chodí, protože ten Jan je velice inteligentní, přeskočil a chodí do třídy se staršími a ta jeho 13-letá sestra má Downův syndrom, znamená, že je níž. A oni nejen, že tam krásně otevřou ten problém, nebo ne problém, prostě tu situaci dětí s Downovým syndromem a to, jak ta společnost je reflektuje, ale právě i toho nadaného žáka, který jako tím, že přišel do té vyšší třídy, tak jak na něj nazírali ty kolegové. A právě ty spolužáci. A právě to, že s tou kolegyní můžeme vlastně se zamýšlet jak nad těmi nadanými, tak nad těmi dětmi, které potřebují podporu z druhé strany, tak jako hodně mi to pomohlo zjednodušit, nebo ani ne zjednodušit, ale prostě podívat se na to z více stran. Dělám to klidně i sama samozřejmě s dětmi, ale je to na to výborné. A tady druhý film je třeba Poslouchej ho, to je zase o dětech, který mají neslyšící rodiče. A tam, pokud jeden učitel může mluvit a druhý může třeba něco zaznakovat, jak už písmenka, nebo něco takového, nebo můžeme odezírat na dálku a můžeme vlastně tu hodinu, tu motivaci, ten úvod si připravit spolu a ty děti potom do toho vtahnout. Takže vlastně, i když je to práce s filmem, kterou jako jeden učitel zvládnu určitě, tak je to to, co můžu využít i pro to oživení a pro to moje zjednodušení. Já si můžu, Andrejko, k tobě, tak tohleto já jsem od tebe zjistila právě tyhle stránky a myslím si, že fajn, to jsou totiž velice citlivá témata, která se tam řeší a ty děti opravdu potřebují tu podporu toho učitele, jo. Takže proto bych možná ten tandem právě doporučila. Určitě. Tak a tady, když byste se na to chtěli podívat, tak je to příběh mojí rodiny, Jeden svět na školách, Janí, můžeme dál, máme 3 minuty. A už jedeme k našem zkušenostem. Takže předem informujeme učitele o smyslu párové výuky. To je přesně ono, takže nejenom ta rizika, ale i jaký to má skutečně smysl, že to je ten učící se moment. Dejte volbu každému učiteli, jestli chce párově učit. To je provedení především, aby nám dali možnost, abychom se rozvíjeli v tom, co chceme, ale jsme pochopitelně i typy, které je dobré k něčemu pošťouchnout, ale zlehka. Dejte volbu každému učiteli, s kým chce učit v páru. Je to to východisko, nutné východisko, aby jsme se v tandemu cítili bezpečně, aby nám tam bylo fajn a aby jsme tedy tandem začali vyhledávat sami o sobě. Vedení školy by mělo jasně deklarovat, že párovou výuku podporuje. To je ve všech vlastně, takže pochopitelně i v tandemu. Jako je pro nás důležité mít podporu. Reflektujte zkušenosti s párovou výukou ve sboru, protože tím se na vás nabalují další kolegové. A informujte rodiče, v případě dejte pravidla jejich návštěvám, aby věděli, co se v té třídě děje. Pokud nemáte, třeba já mívám už září, když mám novou třídu, tak střídní schůzku, abychom si řekli, co a jak dělám, proč to dělám, kdy se na mě můžou rodiče obrátit, tak už to je dobrá doba na to říct a mezi tím probíhá i tady to, je to proto a proto. Když by nám to úplně jako nevyšlo, ale tak stejně, já to vždycky říkám i dětem, oni to krásně řeknou doma, případně i inspekci, když vždycky jsem říkala, že dětem, ale my teď jsme se tou hrou naučili to a to a měla jsem najednou paní inspektorku a jak se jim líbila hodina, se ptala paní inspektorka a chlapeček povídá, že se mu líbilo, že jsme se neučili a přihlásila se hned holčička a říká, ale my jsme se učili, ale zábavnou formou. A takhle, jako to řekla inspekci, tak to říkají i ty děti doma. Ještě možná k těm pravidlům, jejich návštěvám. Tady je důležité, protože jsme se setkali s tím, že nám přišli rodiče skutečně se na tu tandemovou výuku podívat, jako do otevřené hodiny a pravidla jsme tam jasně nenastavili. Takže jsme se setkali i s tím, že rodiče v dobré víře podpory dětem, tak nám vlastně začali tu hodinu narušovat. Takže jsme potom zjistili, že je třeba opravdu jim dát jasná pravidla, že přijdou před zvoněním, odchází pod zvonění, žádný trousení se po chodbách.
Další pravidlo je třeba, že skutečně mohou nahlížet dětem do jejich věcí, ale nesmí na ně vůbec mluvit. Protože to jsou ty momenty, které vám potom dokážou tu hodinu opravdu položit. Takže to ze zkušenosti. A máme zařazovat párovou výuku jako podporu pro učitele ve chvíli, kdy zavádíme něco nového, protože tam ten učitel nejvíc pochopí, že je to pro něj výhodné. Tak, Andrej, máš tam ještě něco? A máme tady děkování, my moc děkujeme a máme tady právě asi osvícenou paní ředitelku, která v rámci ušetřených hodin z PH Maxu chce od září zavést tandemovou výuku v první třídě na 13 hodin. Že má dvě skvělé paní učitelky, které hravě zvládnou 27 prvňáčků. Tak to se nám pak krásně učí, když to máme takhle promyšleno. A tady kolegyně právě... Že palce. No, děkuje za seminář a škoda, že jí chybí ten správný parťák. Jako, to je hodně důležité, no, abychom si sedli, abychom věděli, proč, co s tím. Nemuseli si na nic hrát, abychom prostě v té hodině i v této situaci byly upřímné, byly opravdové, protože tak nám ty děti to budou věřit a půjde nám to jedna, dvě. Takže tím jsme asi Jani zvládli a máme 20.02. Takže... Ale nikdy ten správný parťák, Andrejko, no. Nikdy ten správný parťák i v té třídě je, nebo v tom kolektivu je, ale chce to hledat. On nevystrkuje růžky hned na poprvý, takže nebojte se opravdu zeptat. Tak jo, takže za mě já moc děkuji, přeji vám klidný závěr školního roku, abychom o zasloužené dovolené nabrali dostatek sil a schutí, se přivítali s dětmi zase v září a aby ten příští rok už byl konečně klidný po těch 2-3 letech, co jsme si zažili, protože jsme to jednoduché neměli. Přiznejme si, ale my to zvládneme, takže vám přeji krásnou dovolenou. A já se připojuju a možná to zvládneme od nového roku i v nějakém novém tandemu a třeba se vzájemně podpoříme. Takže držím palečky těm, kteří se do tandemu chtějí vrhnout a přeju vám hodně úspěchu. Mějte se krásně. Mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou.